Vítám vás tady u dnešního nového videa a dneska tady máme video z Euro Truck Simulatoru 2 a dneska dneska si ukážeme update 1.56 nebo jak to je 57, omlouvám se, jestli to říká špatně, teď přesně nevím, ale dneska si ukážeme ten nový update, je to ta beta update, ale můžeme si ho tady rovnou ukázat a jsem tady kvůli jedné jediné věci a to je Scania S770, jak jinak kvůli čemu bych tady jiný mobil než kvůli nový Scania 225, protože tahle Scania, co tady je, to je z roku 2016 myslím a už to tak chtělo nějakou tu změnu, takže se na ní tam můžeme rovnou podívat a asi si ji rovnou koupíme. Když se tady podíváme, tak už je teda tady 770. Kdybyste se tady prošli, mám 10 těch Scania, tak tady mám ještě nějaký módy, takže tady nejsou žádný nějaký nový moc, jich tady není, ale jsou to teda módy, ale teda podíváme se dneska na tu 770. Takže můžeme se rovnou podívat na konfiguraci, jak to vypadá. Tady máme teda ty velikosti kabiny, ještě nejde měnit, možná to půjde, teď přesně nevím, ale jsme teda v beta verzi. Pak tady máme různě ty podvozky, se tady podíváme třeba na tohle sto. Jaký všechny podvozky tu máme, tady docela dost. Jo a potom teda se už může zvýšit ta kabina, když se přepne podvozek. A kdo mě trochu víc sleduje, tak ví, že já mám RC Scania S770, což znamená, že bychom si ji tady mohli nakonfigurovat přesně jaký mám v RCčku, takže já mám teda, myslím, já teď nevím jaký mám podvozek, ale vím, že tam je 6x4 to je, kabina je vysoká, dáme tady tenhle, dáme tuhle tu zdvíhat, nebo možná bychom mohli dát, počkejte, dáme prostě tuhle tu univerzální klasickou, nakonfigurujeme si to, buď si udělám tu, co mám v RCčku, a nebo si uděláme zase takovou tuhle tu 8x4, uvidíme. Je to veliký, mám tam tu 2016 v Eurotraku, tu bílou, jak víte, tak to je v tom nejdelším, ale uvidíme, v jakým si to tady nakonfigurujeme, spíš si to tady zatím ukážeme. A ano, je tady 770, takže bych ji tam mohl rovnou nechat, jak jinak, že jo. Pak tu máme nějaký nový, pak tu máme teda nějaký ty nový převodovky, tak já se taky na ně ještě podívám. Já se v těch převodovkách moc nevyznám, ale asi tam dáme tu nejlepší, tu nejdražší, tak bych to viděl. A rovnou se tam můžeme podívat na ten interiér, tmavej, což si asi nemusíme ukazovat, je to prostě nová Scania, nic novýho tady takhle moc není vidět, jen tady trochu upravený ten displej přední. Takže tak, a teda můžeme se tady podívat na ty, co tady máme, jaký tady máme ty provětrení. Takže standardní light, pak tu máme nějakou exkluzivní dark, potom exkluzivní light zase a exkluzivní wood, dřevěný, tamhle vidíme dřevo, ale mě hlavně zajímá, jo přesně tady tu smart dash, tu chytrou zavuli, prostě ty displeje dark a ještě si to je poladím, jestli chci světlej nebo tmavej. A nebo tady můžeme mít nějaký ještě adventure, nebo počkejte, se tady jenom podívám, jaký tam je mezi tím rozdíl. Jo, tady, že ten displej je sem a tady jsou nějaký tlačítka, tady je to přes celý, takže já bych si tam dal asi tady ten, ale tady těch konfigurací tady je to hodně. A tady ten interiér se mi docela líbí, ale možná bych tam dal V8, ale já chci displej přes celý. Takže myslím si, že
tam asi dáme ten, vypadá to hezky. Mně se ten displej líbí, jen co mě tady trochu štve, že tady není ta páčka, to byla vždycky hezká, taková Scaniová. Ale to by bylo teda z interiéru, takže se podíváme na nové barvy a už ji tady vidíme. A už ji tady vidíme, tady máme takhle ty 770 červenou a ještě takhle tmavší. Já mám na té RC Scanii tuhle barvu, ale já jsem teď zvyklý na ty 8kolový kamiony, takže já se s dovolením podívám, jak to bude vypadat, jak by to vypadalo. A mě prostě, já nevím proč, ale mně se to víc líbí takhle, takže já si možná zase koupím tu 770 takhle, tu dlouhou, protože prostě se mi to líbí, ještě si to promyslím, jestli chci ještě jezdit s 8kolím, ale zatím se tam můžeme podívat na tu konfiguraci. Ty jsou tady nějaký ty nové barvy, pak tady ještě jedna barva tady nová, a to je ta Scania Superb. Tady, a ještě tady je ta nová barva Scania Super, protože už tady máme i nově Scania Super, že už to nejsou jenom taky ty klasický, ale už tady jsou ty Super Scania. A to je asi z těch barev všechno, možná ty jsou ještě nějaký nový, a tady přesně nevím, co tam je, ale já si tam nechám tady tu 770 a asi mě se to jako, já už bych tam možná nechal tu kratší. Teď přemýšlím, zvedací dáme asi tuhle prostřední. No já si tady vyberu podvozek a pak vám ukážu, jaký jsem si vybral. Tak to dopadlo, takže jsem si vybral ten a asi si ho fakt teda nechám ten, že se mi to víc líbí asi už takhle, ať nejezdíme tak dlouhou. Protože nevozím jenom special transporty, tak ať to má trošičku, ať to trochu líp vypadá. Že si mě to tady přehodilo tady tu moji konfiguraci, takže si tam dáme tuhle přesně. Doufám, že to jde, jo, jde to vlastně takhle. Jo, dobrý, já jsem, jestli to tam nějak špatně ne to, ale takhle si myslím, že to vypadá hezky, ještě si to samozřejmě poladíme, jen jsem si tady vybíral, jak chci, aby to vypadalo. A teď už se tady vrhneme na ten exteriér, jak bude vypadat. Sem bych dal určitě, sem dal tady trubky, neboli klaxony, a si se mi na ní nejvíc líbí ty hranatý, tam klidně dáme, potlakový to musí být prostě to tentnost, a majáček, asi bych to udělal spíš trošičku decentnější ten kamion. O prachy mi moc nejde, ale prostě ty majáčky, když mě se tam jako na tu červenou Scanii nehodí, takže tam asi nedáme, ať jsme trochu rozumnější. Jo, tady nemůžeme dát kvůli tomuhle, ale to asi nebude úplně vadit. Pak se teda podíváme na světla tyhle horní, ty bych tam dal samozřejmě taky, a asi bych tam dal teda lakované, protože to vypadá za mě nejlíp. Teď bych se tam podíval na clonu, jestli tam vůbec nějakou chcem dávat, ale možná tahle by byla fajn. Tady to už je takový jako, to už se mi moc nelíbí. A nebo tahle, ta je ještě hezká. To je taky hezká, podle mě, no tak asi mám vybráno, abych tam dal tady tovární nějaká, vidíte? Ono se to nemění, abych tam dal nechal tuhle, to se mi líbí. Pak tu máme to zrcátko, uvidíme, bych to nedělal moc do chromu, tam tak byla bílá, tak to vypadalo hezky v tom chromu, ale tady bych to dával trochu líp, jako ať to nějak vypadá. Teďkon, jestli, ne chromovou nechci, ale jestli červený, lakovaný nebo plastový, já bych tam možná nechal to plastový, nebo tam dáme to, no jako nevím. Ale asi tam dáme to plastový, bude vypadat líp. Uvidíme, jak uděláme tady ty boční zrcátka, to ještě taky nevím. A tady teda ještě máme, jo, to je v interiéru, na ten interiér se vrhneme potom. Ale tady samozřejmě
můžeme dát i ceduly a pak tady mám DLCčko na to. A samozřejmě to bych tam asi dal a udělal bych to takhle. Myslím si, že by to vypadalo hezky a tady bychom mohli dát nějak, ať je to v jedné velikosti. Jo, nebo počkejte, uděláme to takhle. Takhle se mi to líbí. Tady to je asi vevnitř, jakoby takhle, jo. Tam bych dal asi, aby to nebylo stejný, tak bych tam dal tohle a vypadá to hezky. Potom se vrhneme tady na prostředek, na tohle. Tam se mi to víc hodí jenom na tam tu, co jsme měli tu bílou skány. Tady jsem bych to asi nedával, možná jakože maximálně tady ten, ale i tak nic moc na téhle skány. Já to chci dělat trochu minimalistický, ale aby to vypadalo hezky. Tady to bych nedával asi lakovaný, nechal bych to továrně, protože v té černý to vypadá hezky. Potom tady máme tady ten nárazník přední, ale uvidíme. Já se v tom jako to, mně se to celkem i líbí takhle, možná bych tam teda nějaký ten decentní menší dal, ale hlavně teď záleží na tom, jakou si vybereme tady tohle, ale rozhodně buď černou nebo lakovanou. Ať to ladí nějak, no tak trochu vypadá elektrický, že ty elektrický to mají v jedné barvě většinou. A takže tam dáme asi tuhle tu s chromem trošičku, ten chrom dodá tomu logu trošičku i, takže bych to nechal takhle. Jo a pak tady máme super, skány super, takže rozhodně tady si trochu dám takovou tu tady si možná trochu vyberu, ale asi bych to teda nechal taky v tom černým. Já říkal, že chrom nebude, ale na tom předku, na tom grillu se to docela hodí, tak si tady vyberu a možná bych to nechal, dal tohle co. Uvidíme. A nebo takhle, ale to se mi moc nelíbí. Já bych to nechal takhle, jak to máme. A světýlka asi žádný, když tím nechci vozit nějaký special transporty. Úplně to nemyslím na special transporty, možná někdy jo, ale asi bych to nechal takhle. Tady tohle to bych dal asi zase, ne, takhle, jo, takhle to necháme. Pak, tady jsme už byli, lakovaný a tohle tak to asi bych tam dal teda taky černý, chrom tam nechci dávat, to se mi na tom nehodí a nelíbí. Nechal bych to takhle, ať tam jsou vidět tady ty věci kolem tady toho. To si myslím, že by mohlo vypadat hezky. A tady, jestli tady není nějaký malej, asi se mi to na to nehodí úplně, ne. Bez světýlek, nechal bych to takhle a ještě se teda podíváme na světla. Jestli je nedat do barvy, protože tady by se to takhle hodilo, že to není tady v tom, ale že je to tady, takže koukneme na to. A reálně exkluzivní bych tam klidně možná i dal, že to nevypadá vůbec špatně. Takže klidně jo. Teď se podíváme na dolejšek, takže buď černý nebo v barvě, ale to vypadá, no tak já tak chci ty světla, že jo, takže maximálně takhle. Tady je to taky hrozně, v té konfiguraci, v té betě je to dost, anebo bych to nechal takhle malý, no jako je tady, no tak pardon, to se mi opravdu nelíbí. Ty černý taky ne, já bych to dal do té barvy skány lakovaný. A teď jestli si vybrat jakou velikost. Rozhodně se světlama, ale když je to S-ko, tak je to takový panelák, je to velký, tak bych tam reálně klidně to nedal takhle uřízlý a klidně bych tam dal tohle, vůbec by to asi nemuselo vypadat špatně, za mě to je hezký docela, takže tam dáme, tady možná dolů teoreticky. Mně se nelíbí, jak je to chromový, já na tu skány nechci dávat moc chromu, ale asi bych to tam nedával, ono to pak kazí, že už je to moc vysoký s tím. Nechal bych to asi takhle.
Pak tady zástěrky dolů, nebo prostě tohle z toho, což bych tam mohl dát, jestli tady není super třeba. Ale rozhodně černý, do té červený se mi tam nechce úplně v té barvě. A asi bych to nechal takhle, ať tam, nepočkejte. Buď takhle bych to tam dal, ale to je taky moc toho textu. Já bych to nechal prostě takhle v základu, nebo v základu. Dal bych tam prostě tohle. Tady to, o tom jsme se bavili, že tam nic nebudeme dávat a teď se vrhneme na tyhle zrcátka. Ještě Scania nedělá elektrický zrcátka, jinak bych je tam asi dal. A teď se rozhodne, jestli tady to bude v barvě, nebo bude to černý. Ale mně se to reálně líbí. Mně se to víc líbí teda v té barvě, ty zrcátka, takže tím pádem já se jenom podívám, jak by to bylo v chromu a prostě k téhle červený se mi to chromový nehodí, takže tam dáme lakový a dáme tam asi bych to dal exkluzivní nejspíš. Jo, ať je to v jedné barvě, tak to dáme exkluzivní a tady to teda předěláme taky na lakové a podle mě to bude vypadat dobře. Tak teď se podíváte na tenhle rámeček a zase to je možná z toho módu a to je chromový, což se mi tam moc, tohle z toho už vůbec ne, to se mi tam nelíbí. A tohle z toho jako možná jo, ten proužek okolo je celkem hezký. A nebo prostě jenom tohle, ale možná jako asi jo. Asi to tam dáme, vypadá to hezky, to tam dáme. Tady jaký to se mi vás to bych tam dal možná s tím oknem teoreticky. To už je toho chromu zase moc. Nebo to necháme. Možná bych to chromované. Ale nevidím tam, co je teď. Jo, možná lakované exkluzivní by možná vypadalo. Jako já bych to možná nechal v té černý. Nebo to necháme v té tovární, ať to vypadá to. Abych to nechal v tovární. Tady ještě to boční zrcátko taky do červená samozřejmě bych dal. A teď se podíváme na ty kliky. Jo, zase tady to kolem, to už bych tam asi nerval, to už by bylo zase moc. A taky to překrývá trochu tu 770, se mi moc nelíbí. A kliky bych dal plastový jenom, protože tam je ten chrom a trochu by se ho chtěl vyvarovat, takže ten tam nedáme. Pak tady jsou nějaký ty loga, ale jo, to by tam šlo. A když je to Scania super, já bych tam dal super, když je to nově, tak si myslím, že proč ne. Pak blatníky, tak tady nám to když tak změní dost. Ale asi bych to dal černý, že to vypadá takhle jako v té barvě. Nebo tyhle ty možná. Já se podívám, jak to vypadá v té barvě, ale no možná fakt jako v té barvě jo, že ta černá není tak jako, ta šedivá už vůbec ne. Možná to do té barvy dáme, lakovaný. A počkej, tady je senzor mrtvého úhlu, jo. Tak to bych tam asi klidně dal a nevypadá to vůbec špatně, jo, to bych sem tam dal a ten mrtvý úhel se bude hodit. To já jsem v těch mrtvých úhlách úplně jako, ty se tam hoděj. Teďko uvidíme, ale možná bych tam nechal ty originální nášlapy. Jo, ty originální jsou takový lepší, podle mě se vypadá to hezčejc. Tak, výfuky. Buď tam dát tu rouru, anebo bych tam dal možná tohle, to je takový tovární, ale tady to je takový už jako moc, to už se mi moc nelíbí. A ty světlíka už taky jako ne, a tohle je už moc. Dáme tam tovární 2, ale ještě tady budeme upravovat tady to stejně. Dneska mi trvá konfigurace 20 minut, koukám na to, ale já si s tím dávám záležet a tady zjistil jsem, že to tam nejde, tak já bych to dal pryč a teď kouknu asi do barvy. Tady to taky na té Scanii udělá hodně, ale šedý ne, to bychom museli mít. No, to jsme museli mít šedivý všechno, ale nechal bych to takhle. Nebo nenechal, ale dal bych to prostě
Jo, to je krytka na nádrž, já jsem si myslel, že je to místo té nádrže, ale dělal bych to tady a tady je myslím i, jo, místo na ten wayfook a nechal bych tam tuhle. Jo, lakované, jo. Tady jenom větší ten otvor na to, což tam dáme tohle a myslím si, že to lícuje a vypadá hezky s tím. Takže nádrže dáme tu největší, co tam jde, ať máme nejlepší dojezd. A to bude teda z téhle strany všechno. Ještě se podíváme na, ne, kola bych tam nechal tyhle a teď se jenom podíváme na ty blatníky, jak by vypadaly. A možná bych tam dal tyhle a bude to vypadat pomalu jak na mískány a musím říct, že to vypadá zatím hezky. Možná jenom na disky se podívám, jaký tady jsou na výběr. Jaký trošičku tmavší, ale zase ne o moc. A jako v diskách já je moc jako neřeším, oni dokážou ten kamion docela zkazit pak. Ale tyhle by nemusely vypadat špatně. Ty se mi i celkem líbí, ještě ty zadní teda do tmavšího bych dal. Tyhle 100% tyhle bych dal. To ještě, jo, jaký kola. Ale ještě zástěrky tady jsou takhle. To bych možná dal i klidně černý. To bych dal i černý teoreticky, ale ono to vypadá líp. Podle mě takhle bych to dal. Jako nikdy jsem ještě nekonfiguroval kamion 22 minut. To je ještě jako ne, ale tady ještě jak si to ukazujeme, tak klidně. To nevadí. Tak světla LED nebo standardně, abych tam dal tady ty, ať to máme zase ve výbavě větší. A tady jsou nárazníky, tady bych dal nějaké jako trošičku úspornější, normální. Asi, no tak tohle to ne, to já bych tam nechal asi tady ten černý klasický, že to vypadá asi nejlíp. A potom tady to King of Road možná dáme, jestli tady není tady super, tak tam dáme tohle. A tady ještě nakonfigurujeme tohle. To vypadá teď jako elektrický zase a možná bych to nechal otevřený. No 100% to necháme otevřený, 100%. Jo, wayfooky, tak to se mi tam nehodí moc. Ale jako ono to nevypadá špatně. Ale jako moc se mi to tam na tu skány jako nehodí ty wayfooky. Na tu moderní takhle. Takže to tam nedáme, mně se to tam nehodí na to moc. Vypadá to hezky, ale v praxi se to tady nehodí na to. Ale jinak takhle by vypadal teda exteriér, podle mě to takhle vyhovuje, ještě se podívám. Jo, pardon, tak ještě tady. Dal bych tam možná, tohle je to malý, ale dáme tam tohle. Tohle tam dáme Scania Vibes a už teda je to hotový, ještě si to pak ukážeme, ale teď bych dal ještě interiér. Tady máme navigaci. Já přemýšlím, jo, tady je velký ten display, jestli ho tam vůbec dávat, ale ono tam zase trochu víc uvidíme, takhle, že to tam možná nedám. Jo, to je zvenku potom. Tady možná má nějaký tuning, ne, taky zvenku na displeji nebude tuning. Světýlka, samozřejmě, že tam budou světla. O to se nemusíme bavit a teďko, když taky můžete poradit do komentářů, že mě některé věci neměly nějak texturu. Já teď nevím, jakože některý neměli texturu, že se to nějak bugovalo, ale jsem bych dal rozhodně tohle. To je DLCčko tohle, ale dal bych to sem. Tady bych dal tohle. Tak, teďko, co bych tam dal? Asi na ten displej se mi to moc nehodí, abych to dal takhle a na to naházel něco. Ne, to bych dal... ne. Tak prej ne. Sem bych to chtěl dát. Tak, tady bych dal hrnek. Jo, a teď se ty textury načetly všechny, já nevím, proč se nechtěli načíst. A skány, a to jsou ty starý. Zase řeším, jakou tam dát, ale možná tu červenou není problém, jo.
takže to by bylo odsaď a teď se podíváme tady na tohle, co tam zavěsíme. A asi tam dáme Eurotrakový logo, tam dáme, tohle co tam dáme. Záclonky, ty fungují všechny, ale na té starý mi to nějak nebylo nějaký kompatibilní. Uvidíme, jak to bude i zvenku. Já se teda podívám, jak to bude zvenku s těma záclonkama a možná bych tam dal nějakou trošičku jinou v barvě. Dáme tam nějakou červenou, by tam nějakou novější trochu, ať to vypadá. Možná tahle stavy nemusela vypadat špatně. Já vím, že ono jde o vnitřek, ale jako já chci, aby to trochu i vypadalo, když pojedu mulťák, tak aby to trochu i vypadalo. Ale možná tam dám... Asi si tam dám... To je fakt jako, asi tady vybírám 10 minut záclonku, ale dáme tam tuhle. Dáme ji tam, vypadá to hezky. Tady to nebudem řešit, to už tam bylo a ještě tady to zavěšení. To dávám vždycky tohle a teď bych tam vybral nějaký. Ty skány bych tam našel, tak. A ještě sem bych dal ESCčko. Omlouvám se za to, jestli slyšíte zvuky v pozadí, tak se nedívte, tam bambolapka. To tiskárna. Tohle a možná, ať to není přeplácaný zase, ale to... Ne, to je moc přeplácaný už. Já chci, ať to vypadá i zvenku, jo. Možná, kdyby to bylo vejš, tak by to nemuselo vypadat špatně, nebo jako kdyby tam byly dvě, ale... Možná, kdyby tam byly dvě, uvidíme, počkejte. No to asi výš nejde dát, ale... Jo, nebo to dáme... Počkejte, já to tady přeházím. Dáme to takhle, mám v plánu udělat... Halo? Jo. Tohle mám v plánu udělat... Takhle a tady bude... A sem dáme nejspíš... Já bych tam dal tohle. Ať to není přeplácaný a takhle to je takový dostačující, bych řekl. Tak, teď se podíváme ještě na tady, co bychom tam dali. Notebook tam jde dát, notebook prej. Notebook tam jde dát, jo. Dáme tam knihu, ať tam nejsou jenom elektroniky v tomhle. Vodu bych tam dal, se to sem docela hodí. A takovou deku. To je taková bezdomářská, mně přijde. Bych tam dal tuhle a polštář nějaký, co se sem hodí a nějak zapadá. Dáme tam tohle. Dáme tam tohle. Tady dozadu samozřejmě tam taky musíme něco dát. A to bych tam dal asi orla. Orla bych tam dal a to bude asi odsaď z interiéru všechno a myslím si, že máme hotovo. Ještě si to ukážeme takhle, jak to vypadá trošičku. A ještě si to ukážeme venku, až tím odparkujeme, takže já to potvrdím a budu doufat, že máme místo v garáži. Koupit. Ano, chci. Prosím, že tam je nějaký místo. Ty jo. Jo, dobrý. A je můj. A je moje, to skanča. Doufám, že to není přeplácaný tím chromem zase vepředu, ale... ještě si to takhle ukážeme. Tak, super. Ukázal jsem nám tu scénu vepředu a nevím, možná to ani není přeplácaný, že se to docela hodí, ale víc bych to rozhodně nedával, takže si jdeme dát první start. Takže, jo, počkejte, já musím takhle. Takže, bum. No jo, nový displeje. Já si rozsvítím, tak.
Máme nastartováno. A rozjedem se. A 770 může vyjet. Ještě si to ukážeme trochu víc na světle. A to normálně stejný trubky jako jsem měl na tamtý. Si to trochu ukážeme, jak to všechno vypadá a ještě interiér. Ten, který vypadá prostě jak jsme si ho nakonfigurovali, ale je skvělý. Tady ten velký displej. Co tady všechno máme. Ty dojezd takhle. Tohle to si tam asi dám, protože vidím hodně retardery aktivovaný, tak už nebude asi co. Dobrý. Ale je to takový tichý, i ta Scania. Pak tu máme teda na tohle, to jsem hodně čekal, protože to je prostě dobrý na tomhle. A je ta škoda, že tady nejdou přepnout kamery nějak. Podle mě nejde, ale když tak napište do komentářů, jestli nějak nemáte informace o kamerách. Takže by se to tady přepla na kamery, protože by to bylo dobrý, ale hlídání mrtvého uhlu tam je, ale za mě to teda vypadá ta Scania hezky. Ta 770 nová. Tenhle displej je fakt jako, vypadá to hezky celkově. A ještě si to tady můžeme někam projet. Já bych to tady jenom, počkejte, jo, my jsme vlastně v Drážďanech. Tak bych to přijel do Lipska sem. Dáme to na benzínku, ať si to trochu jenom ukážeme, tady bez zakázky. A možná bych si to ukázal v dalším videu, si když tak ukážeme nějak jak to jezdí se zakázkama. Ale musím říct, že je to zajímavý a jede to hezky teda. Takovou citlivost, ale asi to nějak vydržíme. Jo, ono to tam je jako to. Počkejte, tady najdu jenom, že ono to tam pojedeme hodinu 36 minut, co se mi úplně nechce, když to video už má 33 minut. Spíš asi to necháme na další video. Si to projedeme, ale jo. Vypadá to hezky. Když zastavíme takhle a projedeme si to asi v dalším videu bych si to projel. Zaparkuju. Projedeme si to ze zakázkou, ukážeme si to všechno. A to bude teda z dnešního videa o beta 1.57 z Euro Truck Simulator 2 všechno. Takže já se s váma loučím a zatím čau.